člověk dělá, protože mě zajímají asi ta témata, no. A říkám si, že jako baví mě hledat to, co máme jakoby stejný a co... A jako zní to s těmi klišé slovy, jako je láska, jo, tak je to furt dokola. Já si myslím, že všichni toužíme potom stejným rozumět sobě, druhým, světu a všichni toužíme prostě po lásce. Hlavně nesklamat paní učitelku. A to je nejhorší, že jsem si já sama sobě teď tou paní učitelkou. Takže se nechci sklamat druhý. A šílený, no. Takže mám pocit, že ničemu nerozumím. Krásný páteční večer v Babím létě tady v krásném prostoru otevřené zahrady. Pozval vás rozhlasový salon. Co to je rozhlasový salon, tak to si můžete dohledat třeba na těch lístečcích, které máte tady na svých stolcích, můžete si to vzít domů. Je to webový projekt, který může v tomto letošním roce pokročit také díky finanční podpoře Jihomoravského kraje, za což velmi děkujeme. A i ten dnešní večer se koná tedy díky té podpoře a také díky podpoře nadace partnerství, protože nadace partnerství umožnila, abychom se setkali v tom dnešním Babím létě právě v tomto krásném prostoru. Mně se tam u jednoho hosta líbí ukázka, kterou tam na začátku tam zazní jedna ukázka a řekla bych, že to vystihuje přesně tu dimenzi toho tématu porozumění, tak jak já to vnímám, taky je to v podstatě že to porozumění je vždycky od já k tobě a to se mě hodně líbí, no. Takže to se hodně těším, co ještě jakoby z toho bude. No. I když já bych teď nejradši k nikomu nechodila, já bych tak nejradši se schovala. Tam je hezké to, že to porozumění my si nedáváme sami. Protože já hrozně teda vnímám, jak i ty rodiny jsou třeba rozdělený, jo, protože někdo je pro, někdo je proti. Jakože si myslím, že k tomu patří vůle, k tomu musíme se rozhodnout, jestli chci nebo nechci a pak to udělat. Svědomě, co je velmi důležité, alebo někde si jsem čítal, že svědomí je míra upřímnosti našeho vědomí. Teď na závěr platí to, co jsem říkala na začátku. Vychutnávejte si všechno očima, ušima, hmatem, myslí, srdcem, nitrem, vším, čím jsme. Děkuji vám za setkání, krásný večer a přeji vám dobré a nadějné dny. Děkuji. Že bych se teď vyplakala. A je to velká úleva, že lidi tady zůstali. A hlavně jsem říkala tady Robertovi, co odcházelo, potřebuji mužský a součil obejmout a opřít, že celou tu tíhu jsem vlastně jako cítila na sebe, ale jinak hosté byli úžasní. Spousta krásných slov, jo. Věřím, že i pro webové stránky z toho bude moc krásný pořad. Mám z toho radost.